V předchozích dílech nám moderátor Hal Holbrook a hostující experti představili příběh biblické soboty od samého počátku lidských dějin. Původně byla sobota ustanovena jako klíčový bod týdenního cyklu. Sedmý den byl po tisíciletí znamením stvořitelské moci a autority. 10 přikázání, základní principy pro lidské chování, pozdvihly sedmý den, sobotu, na úroveň božského dekretu. Během života Ježíše Krista se vedly vášnivé spory a debaty na téma, jak správně sobotu zachovávat. Židovský způsob dodržování soboty byl velmi zákonický. Člověk nemohl nikam jít a nic dělat. Když Ježíš uzdravil člověka s odumřelou rukou, zjevil skutečnou povahu soboty. Odmítal rabínská pravidla. Sám zachovával sobotu tak, jak to učila stará hebrejská písma. Ježíš nezrušil sobotu z desatera přikázání. Určitě se však vzepřel lidským zvykům a tradicím. Tak tedy kde a kdy začali křesťané poprvé slavit alternativní den bohoslužby? První zákon vyžadující od lidí, aby v neděli odpočívali a slavili o nedělích bohoslužby, byl zákon vyhlášený císařem Konstantinem v roce 321. Navzdory popularitě slunečního kultu a nedělních zákonů u vládců, mnozí křesťané nadále slavili bohoslužby sedmého dne, v sobotu. Ve skutečnosti byly křesťanské sbory, které zachovávání soboty opustily, v menšině. Pojďme pokračovat v příběhu sporu o sobotu dalším dílem dokumentárního cyklu Sedmý den, objevy ze ztracených stránek historie. Hope TV uvádí Sedmý den, objevy ze ztracených stránek historie. Část třetí. Jmenuji se Patrik, hříšník. Ten nejnepatrnější ze všech věřících, všemi zcela opovrhovaný. Můj otec se jmenoval Calpurnius, byl diakonem, synem Potituse, kněze vesnice Banaven Taburnie. Měl poblíž venkovské sídlo a právě tam jsem byl zajat. Bylo mi tehdy 16 let. Neznal jsem pravého boha. Byl jsem odveden jako otrok do Irska s tisíci dalšími, a to zaslouženě, neboť jsme se odvrátili od Boha a nezachovávali jsme jeho přikázání. Zde je kopie doznání svatého Patrika. Svědectví člověka, který je často považován za nejslavnějšího Ira všech dob. Ale mýty a legendy často zastírají jeho pravou identitu. Byl velkým a zázračným misionářem z Irska? Vyhnal skutečné hady z irských ostrovů? Kým skutečně byl? Vítejte v další části seriálu Sedmý den, objevy ze ztracených stránek historie. Jmenuji se Hal Holbrook. Podívejme se na historického svatého Patrika, který je zcela odlišný od Patrika legend a tradice. Společně také brzy odkryjeme více z dlouhotrvajícího úsilí zaměnit biblickou sobotu za neděli a učinit tak z neděle univerzální křesťanský den uctívání. Patrik se narodil ke konci 4. století ve Skotsku v keltské křesťanské kultuře. Jeho náboženství bylo zcela odlišné od latinského nebo římského křesťanství, které převládalo v dalších částech západní Evropy. My nevíme zcela určitě, jací první kelčtí křesťané byli. Nevíme s určitostí ani to, kdo a kdy jim křesťanství přinesl. Víme ovšem, čemu věřili, a to na základě spisů Patrika a jiných Keltů. Víme také, že to, čemu věřili, bylo založeno na jejich porozumění písmu svatému. Na rozdíl od římského křesťanství, které se odvolávalo stále více na učení církve a koncilů, keltští učitelé zdůrazňovali Bibli. Tato věrnost Bibli oddělovala keltské křesťany od mnohem rozsáhlejší římské křesťanské komunity.
Protože byla Bible základem jejich víry, obtížně přijímali autoritu římské církve. Keltská církev totiž vyrostla mimo dosah římského vlivu. Měla své kořeny v církvi zachovávající sobotu, která má svůj počátek v prvním století v době Ježíše a jeho apoštolů. Podhoubí, ze kterého keltští křesťané přijali své křesťanství, nám ukazuje, že pevně věřili tomu, co písmo říká. Měli touhu konat to, co v písmu vyčetli. To stejné pozadí, ze kterého vyrůstají, nás ujišťuje, že přijali křesťanství dříve, než se zachovávání neděle stalo oblíbeným. V Patrikových pracích nenacházíme zmínku o tom, že by přejal jakékoliv učení od apoštolských otců. Aby podepřel to, čemu věřil, co činil a hlásal, obracel se pouze na slova písma. Patrikovo náboženství bylo zcela odlišné od římského jak ve formě, tak i obsahu. Ne církev, ale Bible byla zdrojem pravdy. Byl věrný učení písma a oddaný jeho přikázáním. Byl předurčen k tomu, aby nesl toto náboženství i Rům. Kapitola 2. Skutečný Patrik. Bandou lupičů byl Patrik a s ním tisíce dalších unesen a odvlečen do Irska, kde je na trzích prodávali jako dobytek. Strávil 6 dlouhých let prací na farmě jako otrok. Každý den jsem se musel starat o ovce. U toho jsem se mnohokrát za den modlil. V modlitbách ke mně stále víc a víc přicházela Boží láska a bázeň, která posilovala mou víru. Jinak tomu nebylo ani když jsem byl v lese nebo na horách. Už před rozedněním jsem vstával k modlitbě. Navzdory sněhu, navzdory mrazu, navzdory dešti. Jednou v noci jsem tenkrát uslyšel ve snu hlas. Říkal mi, brzy se vrátíš do své země. A za malou chvíli opět zazněl stejný hlas. Pohleď, tvá loď je připravena. Ta loď nebyla blízko. Byla vzdálená snad 200 mil. A já jsem tam nikdy nebyl. Ani jsem tam neznal živou duši. Tak jsem utekl a opustil toho muže, se kterým jsem musel být 6 let. Šel jsem v síle Boha, který vedl mou cestu k dobru. Nebál jsem se ničeho, až jsem dorazil k té lodi. Patrik v každém případě věřil, že jeho únik z Irska byl řízen Boží rukou. Jeho vlastní lidé ho přijali zpět s prosbou, aby je už nikdy neopouštěl. Ovšem, Boží plán pro Patrika se neměl odehrávat v jeho poklidné domovině. Ve snu jsem viděl muže, který se jmenoval Victorius. Přicházel směrem od Irska a měl mnoho dopisů. Jeden z nich mi podal a já jsem četl. První slova psaní zněla volání Irů. Když jsem četl začátek dopisu, zdálo se mi, že jsem v tutéž chvíli slyšel jejich hlasy. Zněli jednohlasně. Prosíme tě, chlapče, přijď a procházej se opět mezi námi. Jako odpověď na hlasy irského lidu se Patrik vrátil zpět domů. Tam jej nakonec jeho životní dráha kazatele a učitele přivedla k označení svatý a umístila ho mezi nejznámější světové křesťanské misionáře. Ovšem něco o něm není příliš známo. Svatý Patrik totiž zachovával 7. den, sobotu. Ve skutečnosti bylo jeho zachovávání soboty legendární. 200 let od jeho smrti jistý životopisec napsal, vždy v 7. den se Patrik a jeho přítel Victorius setkali k modlitbám a společenství. Někteří historici dokonce míní, že Patrikův zvláštní sobotní přítel byl vlastně anděl. Kapitola 3. Keltská sobota. Abychom skutečně porozuměli historii zachovávání 7. dne v Irsku, nemůžeme se spoléhat jenom na dílo či zkušenosti Patrika.
Také staré irské zákony, které řídily život kmenů po dlouhou dobu, stanovovaly, že lidé mají, kromě jiného, zachovávat sedmý den, sobotu. Zdá se, že zachovávání soboty bylo zvykem v rané historii keltských církví. Ctili židovskou sobotu jako den odpočinku od práce. Poslouchali čtvrté přikázání, které doslova hovoří o sobotě jako o sedmém dni týdne. Se vzrůstajícím vlivem římského náboženství byla postupně ovlivněna i sobotní praxe některých keltských křesťanů na britských ostrovech. Na počátku 6. století keltští křesťané zachovávali jak sobotu, tak i neděli. Oba dny uctívali jako svaté. Tak tomu bylo i za života Patrikova duchovního nástupce Ira jménem Kolumba. Byl žákem školy, kterou Patrik založil. Narodil se roku 521 v královské rodině, vzdal se svého nároku na irský trůn a odevzdal se vyššímu povolání. Kolumbovou základnou misijní činnosti se stal skalnatý ostrov Lona. Na tento odlehlý ostrov připlul se svými 12 přáteli ze západního pobřeží Skotska v malém kulatém člunu zhotoveném z kůže zvířat. Zde na ostrově založil Kolumbo vzdělávací středisko pro misionáře, kteří pak nesli křesťanské poselství na skotskou pevninu a dál do celé Británie. Ve věrouce byl Kolumba věrný svým keltsko-křesťanským kořenům. Zachovával sobotu, sedmý den týdne, jako den odpočinku. Zatímco neděle byla slavena na památku Kristova vzkříšení, Kolumba učil své žáky, aby zachovávali sobotu jako stejně svatou. Kolumba učil své následovníky, aby se v sobotu rozešli do všech koutů ostrova Lona a přemýšleli nad stvořením. Povzbuzoval je, aby četli písmo a rozjímali nad ním. Tak měli dojít duchovního posílení v onen svatý den sobotní. Kolumba a jeho spolupracovníci odhodlaně rozsévali křesťanské náboženství po Skotsku. Ti, které získali, odolávali rostoucímu vlivu Říma, kde byla prosazována jako den uctívání neděle. Kolumba zemřel roku 597. Jeho učení však v náboženství Skotů vytrvalo po stovky let. Kapitola 4. Margareta Skotská. V roce 1070 se Malcolm, král Skotska, oženil s Margaretou. Mladou ženou, která byla předurčena k tomu, aby se stala mnohem slavnější než její manžel. Vepsala se do dějin předně jako náboženská reformátorka. Později byla opravdu římskou katolickou církví svatořečena. Víme, že královna Margareta zpočátku vyrůstala na velmi zbožném dvoře uherských králů. Ve věku kolem 8 let žila na dvoře Edvarda Vyznavače z Anglie, který byl také velmi zbožným a oddaným katolíkem. Na anglickém dvoře žila Margaret pod vlivem benediktínského mnicha z Canterbury. Když se politické poměry změnily a další pobyt její rodiny v Anglii se stal nežádoucím, odešla do Skotska. Tam padla Margareta do oka králi. Zdá se, že samotná Margareta uvažovala o řeholním životě. Jeden ze záznamů vypráví o tom, jak zdráhavě svolila k manželství s Malcolmem, králem Skotska, protože se chtěla stát, jak sama řekla, nevěstou Kristovou. Margaretin životopisec nám vypráví, že v mládí byla velmi oddaná církvi a zvažovala vstup mezi řeholnice. Když se později dostala do Skotska, kde potkala Malcolma, svého budoucího manžela, svolila ke sňatku jen velice neochotně na naléhání své rodiny. Druhým důvodem, proč odpověděla kladně na královu žádost o ruku, byla podle její biografie víra, že jí tím Bůh dává příležitost k uskutečnění jeho vůle v království skotském. Margareta zjistila, že skotský dvůr je dost drsný a neuhlazený. Usilovala o změnu poměrů. Byla znechucená způsobem, jak lidé ve Skotsku praktikovali své náboženství. Mnozí ještě následovali učení a tradici, kterou přinesl Kolumba z Irska před téměř 500 letími. Jeden aspekt lidového náboženství novou královnu obzvlášť rozrušil.
Když Margareta poprvé přijela do Skotska, byla velmi znepokojena způsobem, jakým lidé zachovávali neděli. Zjistila, že mnozí laici v neděli pracují. Šli sice ráno do kostela, ale poté se každý věnoval své běžné a každodenní práci. Tomu se snažila zabránit. Královna trvala na jediném a přísně zachovávaném dni páně, to jest neděli. Lidé i duchovenstvo se museli podřídit, ale své úcty k sobotě se úplně nevzdali. Kapitola 5. Útok na sobotu. Historie raně křesťanských století zjevně ukazuje na protisobotní a naopak pro nedělní hnutí. Církevní dokumenty jednoznačně identifikují náboženské vedení v Římě jako nervové centrum těchto tendencí. Úsilí Říma o záměnu soboty za neděli bylo ve značné míře podpořeno v roce 321 po Kristu. V tomto roce totiž nařídil císař Konstantin ze své státní autority zachovávání neděle. Zvláštní nařízení, i když veřejně vyznával křesťanství v jeho prvním nedělním zákoně, je velmi málo křesťanského. Ve skutečnosti to spíše vypadá jako výzva k pohanskému uctívání slunce. V ctihodný den slunce, ať všichni úředníci a lidé bydlící ve městech odpočívají a ať jsou všechny dílny zavřeny. Se sympatizujícím císařem na trůně získali vůdcové římské církve moc a vliv. Na koncilech konali troufalé kroky ve snaze prosadit zachovávání neděle a naléhali také na desakralizaci biblické soboty. Některé z jejich aktivit měly zjevnou příchuť antisemitismu. Křesťané se nesmí požidovštit tím, že by odpočívali v sobotu, ale musí v ten den pracovat a raději ctít den páně. A jestliže mohou, ať odpočívají jako křesťané. Jestli ale bude zjištěno, že se někdo požidovšťuje, nechť jsou od Krista prokleti. Toto prohlášení proti těm, kdo se požidovšťují, mluví o těch, kteří, podobně jako Židé, odmítali v sobotu pracovat. Křesťané, kteří tak jednali, měli být exkomunikováni, doslova vykopnuti z církve. Tento extrémní postoj vůči sobotě, kombinovaný se silným pronedělním postojem, se stal pilířem římského katolického učení. Změna soboty na neděli se tak stala znakem římských katolíků neboli papežské autority. V roku 602 ztotožnil papež Řehoř I. ty, kdo zachovávají sobotu, s antikristem. Nazval je judaisty kvůli jejich rozhodnutí zachovávat sedmý den jako oddělený den odpočinku a uctívání. Doneslo se k mému sluchu, že jistí lidé zvráceného ducha rozsévají mezi vámi některé nauky, které jsou klamné a jsou proti svaté víře, jako zakazování práce v sobotní den. Stránky historie nám ukazují například, že i v Miláně se křesťané odvážili veřejně zachovávat sobotu i navzdory papežskému odsouzení této praxe. Církev v Miláně následovala církve východu. Zdá se, že sobotu měli ve velké úctě. Církve východu se scházely v sobotu, aby slavili Ježíše Krista jako pána soboty. Po staletí trvající snaha zavést neděli jako náhradu biblické soboty dosáhla jenom částečného úspěchu. S pohybem událostí, které přinesly hrozbu hlubokého rozkolu mezi východní a západní větví křesťanstva, nabyla tato kampaň na síle. V tomto pohybu byl obsažen i přímý útok na pravou povahu a cíl zachovávání soboty. V čem spočíval tento přímý útok? Šlo o pravidlo zakazující křesťanům v sedmý den jíst. Jinými slovy, sobotní půst. Tato antižidovská myšlenka pravděpodobně pocházela od Markiona, heretika z druhého století. Markion byl pro své hereze během druhého století z církve vyloučen. Markion chtěl zdiskreditovat sobotu, protože byla obrazem stvoření. Pro něj bylo stvoření zlým činem zlého boha, boha starého zákona. Odlišoval boha starého zákona od boha nové smlouvy, boha lásky. Ale církev ji odmítla, protože stvoření bylo dobrým činem a bůh starého zákona je totožný s bohem nového zákona. Tak Markion alespoň změnil slavnostní den na den nářků, což bylo jeho záměrem.
Proto zavedl sobotní půst. Přestože církev nesouhlasila s postoji Markiona, přijala jeho ideu půstu, aby tím co nejvíce ubrala sobotě na přitažlivosti. Půst byl absolutním opakem toho, co se učilo v judaismu. V judaismu byla sobota dnem hodování. Postit se v sobotu by znamenalo jí porušit. To byl další způsob, jak vzdálit křesťanství od judaismu. Změna soboty na den bez jídla byla velmi efektivní strategie. Zvláště od té doby, co byl pro mnohé věřící šestý den, pátek, také dnem půstu. V jedné generaci vyrostli mladí křesťané s negativním postojem k sobotě. Sobota byla dnem půstu a smutku. A naopak neděle dnem slavností a dobrého jídla. Byla to právě církev v Římě, která prosazovala půst v sobotu a hodování v neděli. Ve 4. století se dokonce papež Silvestr vyjádřil, že to bylo dobré rozhodnutí, jelikož opovrhoval Židy. Jestliže má být každá neděle křesťany prožívána radostně z důvodu vzkříšení, pak každá sobota má být znamením prokletí Židů z důvodu pohřbu. Jinými slovy, křesťanům bylo řečeno, aby se v sobotu postili, jelikož tím dávají najevo své opovržení Židy. Dokonce byl sobotní půst aktem jejich prokletí. Mezi křesťanskými církevními vůdci té doby nebyl duch antijudaismu výjimečný. Tato speciální antisobotní strategie ovšem nedosáhla maximálního úspěchu. Proti ní se postavili i někteří významní církevní vůdcové, jako například biskup Hippolytus. Ještě dnes někteří nařizují sobotní půst, ačkoliv o tom Kristus nemluvil, a zneucťují tak evangelium Kristovo. Dochovala se nám zpráva o tom, že Augustin, jeden z nejvlivnějších římských církevních otců, se rozhodl bránit členy církve, kteří sobotní půst nedodržovali. Vůdcové Říma byli v zavádění sobotního půstu mezi věřící západního křesťanského světa poměrně úspěšní. Totéž ale o dění na východě říci nemůžeme. Na východě byl silný vliv pravoslaví. Jelikož jejich pohled na sobotu byl zcela odlišný, tam tomuto tlaku křesťanstvo odolávalo. Sobotní půsty nedávaly pravoslavným věřícím žádný smysl, protože sobota je den, který je znamením dvou velkých událostí. Dokončení stvoření a dokončení vykoupení. Proto je sobota dnem dvojí oslavy a nemůže být nikdy spojena s půstem a nářky. Kapitola 6. Boj o moc. Téma sobotního půstu se nám z našeho pohledu může zdát jako bouře ve sklenici vody. Byla však částí zápasu o moc nad církví. Souvisela s napětím mezi východem a západem, které mohlo rozlomit křesťanský svět na dvě části. V roce 692 svolal císař Justinián II. Církevní sněm do Konstantinopole. Jde o kontroverzní setkání, které je známé jako koncil v Trullo. Byl pojmenován podle paláce, kde se biskupové shromáždili. To byla velká příležitost pro východní církev postavit se proti rostoucímu vlivu papeže v Římě. Kánon číslo 55 z koncilu v Trullo má svůj základ v jednom z apoštolských kánonů a několika dalších kánonech místních koncilů. Princip společný pro všechny tyto kánony je, že se nemůžete postit ve sváteční dny. Sobota je den sváteční, je oslavou dvou událostí, dokončení stvoření i dovršení spasení, a proto nemohl být nikdy spojován s půstem. Biskupové mohli sepsat miliony zákonů. Ovšem neměli by větší cenu než inkous na papíře, pokud by je shodně neodsouhlasili nejvyšší autority církve. Proto museli biskupové poslat své návrhy kánonů do Říma k podpisu papeži. Papeži byli posíláni proto, protože byl hlavním z pěti patriarchů, kteří představovali vedení církve. Jak to bylo zvykem při všech koncilech, rozhodnutí musela být schválena a podepsána všemi, jako znak jejich jednoty ve víře a řádu.
Papež ovšem kánony z koncilu v Trullo nepodepsal, protože ty se stavěly proti sobotním půstům. Jelikož měl papež na tuto záležitost jiný názor, tak je nepodepsal. V reakci na to jej císař odsoudil a přiměřeně potrestal. Byl dán do domácího vězení. Koncil v Trullo tedy problém neurovnal. Na západě se křesťané v sobotu postili a na východě ne. Sobotní půst zůstával dělícím sporným bodem, symbolem rostoucího napětí mezi Konstantinopolí a Římem. V roce 867 Fotius, patriarcha Cařihradský a papežův hlavní rival v zápase o moc, pozval své východní spolupatriarchy na další církevní koncil. Během tohoto koncilu obvinil celou západní církev z hereze, které shrnul v 8 bodech. Fotiovo schizma mezi Konstantinopolí a Římem bylo založeno na několika důvodech. Prvotní důvod se týkal sporné otázky ohledně soboty. Je to zřetelné z původních dokumentů, které se tohoto sporu týkají. Užívajíc podvodu a lsti, snažili se odvrátit tento lid z čisté křesťanské víry. Požadují po nich, aby zachovávali sobotní půst navzdory kánonům církve. Během dalších dvou století se vzájemná interakce mezi oběma stranami omezila na minimum. Pak se starý spor opět rozhořel v nových hádkách. Papež a na opačné straně i patriarchové se snažili získat převahu. Zásadní událostí sporu v roce 1054 mezi východní a západní církví se stal problém autority nad církví. Papež zavedl západní pravidla, to je římská pravidla byzantským sborům v Itálii. Jedním z těchto pravidel bylo také slavení půstu, zachovávání půstu v sobotu. Papež poslal jednoho ze svých nejvýznamnějších představitelů, kardinála Humberta, na jednání s ortodoxním patriarchou Michaelem Kerulariem. Jednání ale skončilo bez výsledku. Ani jedna strana nechtěla ustoupit v zájmu jednoty křesťanství. Už tak špatné vztahy se ještě zhoršily, až přišel 16. červenec roku 1054. A tak papežští legáti, které již znechutil nesouhlas patriarchy, jak sami řekli, rozhodli se k neslýchanému a nestoudnému kroku. 16. července vstoupili do chrámu Hagia Sophia a zatímco se kněží připravovali ve 3. hodinu sobotní na bohoslužbu, položili za přítomnosti kněží a shromážděného lidu bulu s exkomunikací na hlavní oltář. Vycházejíc odtud, jako svědectví proti nim, vytřásli prach ze svých nohou se slovy: nechť to Bůh vidí a soudí. Jakmile byli papežští legáti z dohledu a doslechu, rozkázal císař spálit list o exkomunikaci. Michael Kerularius svolal další koncil. Jehož výsledkem byla exkomunikace latinské církve. A tak exkomunikovaní exkomunikovali exkomunikátory. Kapitola 7. Podvody. Je jasné, že věrnost sobotě jako čtvrtému přikázání nevymizela snadno. Římská církev se snažila trvale prosadit neděli jako alternativu k sobotě. Jeden neobvyklý pokus vzal na sebe podobu dopisu. Dopisu, který pocházel domněle přímo z nebe. Bůh přikázal, aby byla neděle zachovávána jako svatá, neboť Bůh vlastní rukou napsal toto přikázání člověku, aby nekonal žádnou práci ani v neděli nesloužil. Samotný dopis si dělá nárok, že je napsán Ježíšem. Je nám v něm řečeno, že se zjevil na oltáři svatého Petra v Římě a kněz, který ho objevil, když sloužil mši, z toho byl pochopitelně vyděšený. Dopis z nebe. Přemýšlejte. Kdo by nechtěl takovouto podporu pro své názory?
To je přece docela úderná zbraň pro přesvědčování zvláště nevzdělaných a pověrčivých lidí ve středověku. Podpořit svá tvrzení dopisem údajně seslaným z nebe nebylo ve středověku nic neobvyklého. Nebylo lepšího způsobu, jak získat podporu, než mít dopis od Boha. Je obtížné říci, jak se tento dopis dostal do Irska. Nejpravděpodobnější vysvětlení je, že se nějaký irský mnich s dopisem setkal na své pouti po kontinentu a přinesl jej sebou domů. Ať už se tam dostal jakoli, víme docela přesně, co v něm bylo napsáno. Celý dopis se totiž dochoval jako součást irského zákoníku. V Irsku se epištola Ježíšova stala částí širší sbírky prací týkajících se zachovávání neděle. První dvě části jsou docela krátké a mluví o některých trestech. Třetí částí je dopis sám a jako poslední je zde dlouhý právní traktát, který mnohem detailněji popisuje, co se stane tomu, kdo nějakým způsobem poruší neděli. Jakékoliv pohromy a neštěstí, které dopadly na svět, jsou důsledkem přestupování neděle, které nastalo. A nadto v jistých východních částech byly poslány na lidi divoké šelmy. Jejich seslání je pomstou za přestupování neděle. Některé z hrozeb v dopisu jsou zcela fantastické a děsivé. Jsme upozorněni, že velké šelmy a kobylky už čekají na přestupníky neděle. Nastanou také velké bouře s hřměním, blesky a krupobytím. Na obloze se objeví létající hadi. Jinými slovy, jestliže budou lidé porušovat nedělní zákon, objeví se velké množství zla a skázy. Pro naivní středověkou mysl museli znít tyto hrozby nadpřirozených trestů hrozivě. Bylo by lepší zachovávat neděli, než riskovat nadpřirozené rány a katastrofy. Tato takzvaná epištola Ježíšova jasně podporuje ustanovení církevních zákoníků a prohlášení papežů. Stojí však v přímém konfliktu se sobotním zákonem podle deseti přikázání. Epištola Ježíšova náleží do velké skupiny apokryfní literatury. Nutno tedy říci, že není kanonická. Není částí Bible a nemá proto být v žádném případě chápána jako hodnověrná. Tento dopis od Ježíše ukazuje, jak odhodlaní byli středověcí římští vůdcové církve při nahrazování biblické soboty nedělí. Podobná schémata zahrnující poselství z nebe byla užívána i na jiných místech a v jiných stoletích. V roce 1200 francouzský opat Eustas, původem z Fly, přijel do Anglie zahájit středověkou verzi probuzeneckého hnutí. Dokazoval, že lidé by v neděli neměli prodávat ani nakupovat. Když zjistil, že je jeho úsilí neúspěšné, vrátil se domů do Francie. V roce 1201 přichází opět zpátky. Tentokrát již vyzbrojen dopisem, domněle přicházejícím z nebe, který byl nalezen na oltáři svatého Simeona v Jeruzalémě. V něm samotný Bůh hrozí trestem těm, kdo pracují, kupují nebo prodávají v neděli. Snaha přinutit všechny, aby se v neděli zdržovali práce, pokračovala po celý středověk. Jak na církevních koncilech, v papežských nařízeních, kanonických zákonech, tak také na soudech. Skutečnost, že nařízení pro zachovávání neděle bylo znovu a znovu protlačováno, ukazuje, že jej ne vždy a všichni dodržovali. Kapitola 8. Zápas o pravdu. Obecně se však římské církvi zachovávání neděle zavést a vynutit podařilo. I císařové a králové byli povinni prosazovat církevní zákony. Kromě toho s výjimkou několika izolovaných oblastí církev kontrolovala přístup k písmu svatému. Pokud šlo o porozumění písmu a jeho učení, byli obyčejní lidé z větší části závislí na výkladu kněze. Našla se však odlehlá místa, kde písmo existovalo v národním jazyce. V těchto místech žily velmi statečné skupiny věřících, které vzdorovaly církevní autoritě a trvaly na zachovávání sedmého dne soboty. V horách severního Španělska, Itálie a jižní Francie byly skupiny lidí, které prosluly svým odporem vůči moci Říma. Byli to albigenští, kataři,
italští Pasagiani a Valdenští. Zprávy z té doby nám říkají, že mezi těmito skupinami byli mnozí, kteří zachovávali sedmý den, sobotu. Oponenti obviňovali Katary a některé z Valdenských, že učí křesťany zachovávat Mojžíšův zákon, včetně sobotního přikázání, doslova. Pasagiáni zachovávali sobotu, protože věřili, že existovala ještě před vydáním deseti přikázání. Dochovala se nám zpráva z 12. století o skupině Katarů, čtyři muži a dítě, kteří cestovali poblíž Kolonč ve Francii. Byli zatčeni a upáleni na hranici, protože nechodili do kostela v den páně v neděli. Církevně státní instituce měla dost síly na to, aby prosadila svou vůli třeba i sílou zbraní. Vůbec neváhala užít perzekuce a nátlaku vůči disidentům. Pak přichází na scénu Jan Wyclef a křesťanský svět už nikdy nebyl stejný jako dříve. Kapitola 9. Wyclef, šampion svědomí. Jan Wyclef se narodil v hrabství Yorkshire, v malém městečku zvaném Hipswell. Vyrůstal v poměrně zámožné rodině statkáře. Rodina měla dost prostředků, aby poslala svého předčasně vyspělého syna do Oxfordu na studia. Ten se mu stal domovem po celý zbytek jeho života. Byl středem jeho života, jeho zájmu i jeho vlivu. Jan Wyclef byl muž, který si vášnivě zamiloval slovo Boží a snažil se ho lidem v Anglii učinit známým. Miloval Boží slovo do té míry, že byl ochoten se postavit proti církevním autoritám své doby i za cenu osobních ztrát a rizika. Například ve věci soukromého čtení Bible přijala institucionální církev názor, že obyčejní laici jsou příliš hloupí na to, aby je mohli číst. Je zapotřebí vyššího vzdělání, aby byl člověk skutečně schopen Bibli porozumět. Církevní hierarchie byla velmi silně proti snaze, aby byla Bible dostupná v lidovém jazyce a tím i obyčejnému člověku. To proto, že pak by se člověk obešel bez role kněze a každý by měl možnost si vykládat písmo pro sebe. Jan Wyclef choval opravdové porozumění a úctu k člověku. V době, kdy žil, se všechno náboženské vzdělávání a učení soustředilo do instituční církve. No a instituční církev ve výkladu Božího slova lidem selhala. Wyclef věděl, že biblické poselství je dostatečně jasné, aby mu rozuměl i prostý člověk. Pokud jsou schopni písmo číst, pak jsou schopni také rozeznat, v co věřit a jak žít. Domnívám se, že se toho církev do jisté míry bála, protože by jí to odnělo její moc, autoritu a prestiž, které se v té době těšila. Motivací, kterou měl Jan Wyclef pro překlad Bible do angličtiny, bylo jeho přesvědčení, že nejvyšší autoritou ve všech věcech víry a jednání je Bible. Wyclef byl hybnou silou překladu Bible do angličtiny středověkého člověka. Můžeme ho považovat za duchovního otce tohoto projektu. Jan Wyclef neomezil svůj zájem jen na překlad Bible. Stal se rovněž přímočarým a neúprosným kritikem církve. Jeho pero se v jeho ruce stalo zbraní. Církev mu poskytovala mnohé dobré cíle. Například, když papež Inocent III. Prohlásil, že je zapotřebí, aby byli všichni lidé podrobeni římskému biskupovi. Jan Wyclef především poznal, že papežská autorita nemá žádnou oporu v písmu. Také si uvědomil, že její moc je velmi skorumpovaná. Překroutila evangelium a přidala k němu mnoho lidských ustanovení. Jejich prvotním cílem bylo, jak se zdá, získat peníze pro Řím. Proto se postavil proti korupci celého papežského systému. Wyclef došel přesvědčení, že papež koná práci antikrista. Na Jana Wyclefa se jeho oponenti dívali dvěma různými pohledy. Za prvé se domnívám, že ho obdivovali, už z toho důvodu, že byl profesorem teologie a filozofie v Oxfordu a ještě nejznámějším teologem té doby. A za druhé ho považovali
za nebezpečnou osobu. Římskokatolická církev považovala Jana Wyclefa za největšího heretika své doby. To proto, že ostře napadl církev, když ji označil za antikrista. Kapitola 10. Lollardi. Kdyby byl Jan Wyclef ochoten nechat si své názory jen pro sebe, mohl prožít život v pokoji a v míru. On však svým ostrým perem a jazykem na sebe upozornil mnohé, kteří smýšleli podobně. Byl charismatickou osobností, která přitahovala věrné následovníky a podporovatele. Následovníci Jana Wyclefa byli známí jako Lollardi. Tito lidé, inspirovaní Janem Wyclefem, roznášeli Bible v angličtině prostým lidem. Procházeli celou Anglií ve svých typických sandálech, červenohnědých pláštích, s holí v ruce a s minimem osobních potřeb. Původně byl výraz Lollard míněn jako výsměšný a hanlivý. Slovo samo pocházelo z holandského slova lullen a znamenalo mumlat. Bylo užíváno jako označení pro ty, kteří neustále jen mumlají, jako ti náboženští fanatici. Ovšem v jednom zajímavém spise o překladu Bible se mluví přímo o Ježíši jako o tom největším Lollardu, jaký tady kdy byl. Jedna z nejdůležitějších otázek všech dob byla otázka autority. V době Wyclefa na ní existovaly dva názory. Církev tvrdila, že má autoritu, protože je neomylná a dostala tuto pravomoc od Boha. Lollardi na druhé straně věřili, že poslední autoritou je Bůh v písmu. Postupem času se lollardské hnutí stalo podzemním a pak i pietistickým. Tím míním, že začali studovat Bibli doslovným způsobem. Snažili se její myšlenky přijímat do srdce a uplatňovat ve svém životě, aby tak dosáhli největšího možného souladu se slovy písma. Někteří z Lollardů začali zachovávat sobotu. Protože věřili v doslovný výklad Bible, byli přesvědčeni, že se pobožnosti mají konat v sedmý den podle písem. Jediné zprávy, které o Lollardech zachovávajících sobotu máme, jsou soudní záznamy ze soudních procesů s nimi. Například známe příběh Johna Seigna, jednoho z obviněných, který byl v roce 1402 předveden před soud a obžalován za to, že zachovává sobotu. Sám byl odhodlán v tom pokračovat, dokud mu někdo z písma nedokáže, že se mýlí. Při tomto pohledu na svatá písma nás nepřekvapuje, že i mezi Lollardy byli ti, kteří zachovávali sobotu. Byli to předchůdci mnohých těch, kteří znovu objevili význam sedmého dne, soboty, během protestantské reformace. Kapitola 11. Církev versus Bible. V roce 1377 vydal papež Řehoř 11. oficiální stanovisko, které obvinilo Wyclefa z hereze. Římská církev ale nebyla schopná zabránit rozšíření jeho myšlenek účinným způsobem. Byly příliš mocné, příliš přesvědčivé. Když už jednou zasáhli vzdělávací centrum Evropy, nešlo je nijak zastavit. Wyclefovo učení inspirovalo revoluční ideje v myslích mnoha dalších protestantských reformátorů. Proto také historikové nazvali Wyclefa jitřenkou reformace. Římská církev se pustila do boje proti každému, kdo věřil, že písmo má autoritu nad celou církví. I když Wyclef zemřel přirozenou smrtí, mnoho z jeho následovníků nemělo to štěstí. Vypuklo útrpné pronásledování a tato perzekuce se mohla odehrát jedině díky tomu, že existoval velmi úzký vztah mezi církví a anglickou státní mocí. V těchto pozdně středověkých stoletích byl vztah mezi církví a státní mocí v Anglii vřelý. Obě instituce si vzájemně nahrávaly do karet. Stát byl do značné míry spravován církevními hodnostáři, biskupy anglické církve, kteří vlastně řídili stát pro krále. Na druhé straně stát podporoval církev, obzvláště pak usneseními parlamentu. Pro příklad uvedu jedno z nich z roku 1401, známé jako zákon na upalování heretiků. Tímto způsobem stát splácel své dluhy církvi.
Navzdory opozici vůči spojení církve se státem, ideje Jana Wyclifa zakořenily v srdcích mnoha Angličanů, včetně některých zámožných příslušníků šlechty. John Oldcastle byl jedním z mnoha šlechticů, kteří byli zaujati Wyclifovými názory. Mnoha způsoby je podporoval. Nejen svými penězi, ale i tím, že se stal oddaným kazatelem těchto myšlenek. Nepřestával s podporou ani ve chvíli, když to bylo usnesením parlamentu zakázáno pod trestem vězení nebo smrti. Nakonec byl také uvězněn a upálen na hranici. Náboženské instituce mají smutný primát v užívání násilí, když je přemlouvání neúčinné. To se děje zvláště tehdy, když se stát a církev spojí. Tak tomu bylo i u římské církve ve středověku. Pokud by byla nejvyšší autorita církve nadále podporována, pak by učení písma začalo ztrácet na důležitosti, přestávala by se mu věnovat náležitá pozornost. Ale pokud se na Bibli nahlíží jako na svatý zdroj učení a legitimního průvodce pro křesťanskou praxi, moc církve a její tradice se výrazně zmenší. Díky Janu Wyclifovi se právě to stalo ve stoletích, které nás přivádí k protestantské reformaci. Jak rostla znalost písma, tak ožívalo i porozumění Božímu plánu pro lidstvo, který byl zjeven v 10 přikázáních. A to mělo také vliv i na náš příběh o sedmém dni. S dostupností Bible v jazyce obyčejných lidí byla připravena půda pro znovu objevení biblické soboty. Ale o tom si více povíme v příštím díle dokumentárního cyklu Sedmý den – objevy ze ztracených stránek historie. České znění připravili Jan Wagner, Zbyšek Horák, Tomáš Borůvka, Michal Holán, Svatopluk Šuler, Bohdan Tůma, Hinek Čermák, Zuzana Šulcová, Jitka Moučková, Nikola Botočková a další. Překlad Petr Krymský a Čabačák. Produkce Pavlína Verešová. Výroba českých titulků Vít Reiter. Vedoucí projektu Čabačák. Zvuk a režie Vítězslav Randýsek. Ve spolupráci s občanským sdružením Hope Media vyrobilo AVR Studio SRO v roce 2010.